Zdravím, dámy a páni, vítam vás u dnešného videa. Dneska tu, dámy a páni, máme taký challenge. No, budeme hrať Critical Ops. A toto som ešte nevidel. Dobre, nice. Nice. OK, dámy a páni, tak som chcel povedať, že dneska ten challenge bude spočívať v tom, že keď poviem, že teraz, no tak začneme hovoriť len česky. A po celé video budeme hovoriť iba česky. Takže dúfam, že sa vám toto video bude ľúbiť. Pokiaľ áno, tak dajte like, odber a zvon, že vám žiadne video neuniklo. A my sa môžeme pustiť na to. Takže 3, 2, 1, štart. OK, takže vítam vás u tohohle videa, kde budú mluviť jenom česky. Mám jedného českýho kámoše, takže pokud tohle video sleduješ, no tak nezapomeň zanechať odbier a zvonček na tomhle kanále. Protože nevím, jestli u mě má odběr nebo nemá a hned mě zabili. OK. Do komentářů mi můžete napsat, jestli byste chtěli další podobný challenge. Protože pokud jo, tak já budu hodně moc rád, že chcete takovýhle challenge. Promiňte, třese se mi trošilinku hlas, protože jsem teďkon přišel do domu a naozaj jsem jednoducho je mi zima. Jo, chápete to? A teďkon si musím dát, proč mě sakra já nemůžu. Já vážně nemůžu z tohohle, protože já jsem ještě ani jednou kill nedal a už proč mě furt zabijí? Nerozumím tomuhle. OK, tady jsou hráči, takže typ. Jak mě mohl zabít? Já nerozumím vůbec tomuhle, že on mě jednoducho jenom tak. Jo, dámy a pánové, mám prvý kill a hned jsem skapal, dobrá, to si děláte ze mě prdel, ale jakože, pan, já jdu snipovat, já prostě, reálně já se tady nebudu s tím srát a, tam je player, kde jsi týpek, protože ten týpek, já si myslím, že on tady furt snipuje. Jo. Trefil jsem ho. Hele, tady je týpek. Jo, mám ho. Znova. Znovu, dámy a pánové. Chtěl jsem říct, že jsme back in the game, ale ne. Tak Murphy zákon. To si děláš, my jako Collision vždy prohráváme a to vede k tomu, že jsme lůzři. Hele, typku, nevím, co tady děláš, ale každopádně zemřeš. Mně se tohle líbí. Já už nevím, kolik kilů mám, ale reálně je to pěkný. Jo, musíte uznat, že jsem v tomhle profík, dělám si jenom srandu, ale tejpek, jo, ne! Vždyť jsem mu dal headshot, jak to, že ho to nezabilo? Vole, dámy a pánové, já jsem možno lepší v mluvení po česky, jak nějaký normální týpci z Česka, takže si porovnejte. Já nastupím. Jak on může vidět, že já odsaď vycházím? Nemám prostě. Počkat. Já hned budu snipovat, protože vím, že skapu! Jo.
hele, ale týpek, proč tam si, proč tam kempíš? Dej si bacha, dej si bacha. Týpku, dej si bacha, dej si bacha. O, já jsem ho vypnul! Jak? Jak jsem ho vypnul? Nikdy si v Critical Ops nezahrávejte se mnou, protože já jsem jednoducho nejlepší hráč na světě. Jo, feel the irony. Sorry. Já si mohu i zebrat tohle. Počkat. Ne, kamaráde. Ne. Musíš zemřít. On bez tak... Bude tady kempit! Jak jsem to věděl? Jenomže mě nešla pohnout kamera, takže já jsem nemohl. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Co to sakra bylo? Tady týpek, tady je týpek, tady je týpek. Jo, je mrtvej! Ne, mrtka jedna! Proč ty vole? Tohle video určitě neskončí tak, jak jsem čekal, protože proč mám lagy? Já nechci mít lagy! Já... Však proč se mi spawne rovnou? Před ksichtem se mi spawne ten idiot. Já nemám slov vůbec. On se mi spawne před mojím ksichtem! Přestaň po mně střílet! Proč po mně sakra střílíte? Vy jste se s koněm... Hele, oni fetují jak svině! Nemám nervy na tohle. Vím, že nemám český přízvuk! Skapeš, typku! Chtěl jsem dát double kill, a vy musíš... Shotguny? Protože se shotgunmi mám štěstí. Půjdu jako sneaky peeky like, ale... Bacha! Ne! Nepůjde to, já ti říkám, ono to nepůjde, protože máme ještě, kolik máme? Minutu 25 a my pořád... Tak tohle ani nevím, jak jsem tohle dal, protože toto bylo... Co to sakra bylo? Já se snažím nenadávat, protože... Nevím, jestli jste mi to psali, ale že vraj... Je... Chyba. A nevím, kolik chyb ještě v tomhle z tom videu udělám, protože tohle z toho videa bez tak bude... mít ještě asi jednu minutu. Já vůbec nevím! Já jsem chtěl ještě jednou něco vyzkoušet, jenomže mi to terorist nedovolili, takže já to nemůžu udělat. A tenhle týpek tady přiskočil jak takový buzerant. Jak takový buzerant mi tam přiskočil. A zrazu mě jenom zabije. Lidi, chápem to? Chápeme se? Proč mě sakra zabije? Zabijí! Co jsem jim udělal? Vím, že tohle je válka, ale... Proč jsme museli prohrát? Neznáším to. Fajn. Dobrá, 10 kilů, 26 dedů. Ale pořád je to něco fajn. OK, dámy a pánové, to by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Alebo víte co? Naspět do slunečiny za 3, 2, 1. OK, dámy a páni, já doufám, že se vám toto české video líbilo. Pokud ano, tak dajte like, odběr a zvonček, aby vám žádné video neuniklo. Dneska to bylo bláznivé. Však bláznivé to bylo. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se zatím majte. Čau!